Ahoj, zdravím všechny naše fanoušky a klienty. V pátek jsem vám na Facebooku slíbil, že o víkendu zkusíme se sparingem něco natočit. Slíbil jsem zdravou zmrzlinu a pak nějaký workout. Bude se jednat o nějaký takový kruháček, ale teď k té zmrzlině. Ta zmrzlina je skvělá, můžete ji používat, jakoby, buď jenom schladit, zmrazit, nemusí to být úplně zmražení na zmrzlinu, ale můžete to používat i jako takovou dřeň nebo takový schlazený desert. Hodí se kdykoliv během dne, my si to dneska připravíme, sníme to po tréninku, takže můžete po tréninku, před spaním, ráno, kdykoliv na svačinu, je to skvělá věc. Jediné, co budeme potřebovat, je řecký jogurt. Teď začali konečně dělat, Milko začal dělat nízkotučný řecký jogurt, takže tam je minimum tuku stejně jako ve tvarohu, ale musím říct, že ten řecký jogurt je ideálnější než nízkotučný tvaroh. Je mnohem lepší z nutričního hlediska, protože z pohledu laktózy, takže skvělej. Pak budeme potřebovat kokosový mlíko a pochutíme to skvělým proteinem od Prominu Essential CFM 80, který se tam skvěle hodí. Zkoušel jsem jak vanilku, tak čokoládu a obě dvě chuti jsou famózní. Samozřejmě je to 80, takže do té diety klidně můžeme 90, i by bylo asi vhodnější. Tam jsem zkoušel cookies nebo jahodu od Amixu Isoprim, který se tam taky skvěle hodí a ta zmrzlina bude vynikající. Připravíme si do misky dáme ty řecký jogurty. Jak říkám, já dávám dva, pro ženy nebo pro někoho lehčího bude stačit určitě jeden. Takže já dávám nějakých 280 řeckých jogurtů. Kokosový mlíko, tam je ve 100 gramech 20 gramů zdravých tuků, takže tam bohatě nám postaří 50 ml, což je zhruba 50 gramů a dáme 10 gramů tuku. Navíc skvěle chutná, tak kokosový mlíko, to je úplně bomba. Kdybyste to chtěli vyšperkovat, můžete tam dát třeba i strouhaný kokos. V objemu klidně to ještě víc vyšperkovat. I v té dietě by šlo ještě nějaký lesní plody, borůvky, maliny, jahody, ostružiny, anebo třeba i rybíz. Zamícháme. A přidáme vanilkovej protein. Já dám dvě odměrky, což je zhruba asi 20 gramů bílkovin. To je famozně voní ta vanilka, to je prostě, už jenom že k tomu čuchnete, tak fakt skvělý protein. Kameraman vyzkouší. Jo, výborně. Krásně voní, takže takhle máme tu hmotu, kterou už jenom zamícháme. To je narvaný, je to bílkovinama, celkem tam teda mám nějakých 50 gramů bílkovin, takže skvělý po tréninku, už se na to těším, hned jak docvičíme, tak ho tam dáme, zatím to dáme do mrazáku. Samozřejmě, že během té hoďky, co budeme cvičit, se to asi tady v tom místním mrazáku, který není zrovna extra, třeba doma se to můžete nastavit, samozřejmě to schladíte hned, takže tady se nám to nezmrzne úplně na zmrzlinu, ale jak říkám, výborný studený desert na tyhle ty letní měsíce a nemusíte to úplně zmražovat na nějakou dřeň nebo zmrzlinu. Prostě fakt skvělý a kdykoliv během dne. Úplně famózní, zaber to, jak to vypadá krásně. A takhle, jak to máme, to šoupneme do mrazáku. Samozřejmě vy si to můžete dát do jakýkoliv formy, třeba s dřívkem, kdybyste chtěli ten nanuk z toho, nebo cokoliv. Ale tak je to máme připravený, skvělá zmrzlina, plná bílkovin, zdravá, chutná, nic špatného v tom není. Takže určitě doporučujem, po tréninku si to s Filipem dáme a teď jdeme na nějaký to cvičení.